Čau lidi, vítejte u našeho videa a tady to je posraná challenge sůl a Ondrášovka. Kolik tam toho dáme? Jednu, tohle stačí, no. Jednu celou? Jo. To je Teď tohle je tvoje, jo? Když neříkáš, že šudím. to je pes. A tady takovou Ondrášovku perdivou. Ondrášovka. Taková Nalívej. To šumí, jak se Počkej! Dobré, Nani? To je bílé. Dobré, také se tak nějak nalí. Máme stejné sklenky. Byste neřeklo, že podvadíme. My jsme moc vysoko. Trošku se tam přidej. Počkej. Jo. Počkej, jdeme křeslo. Křeslo. Křeslo je pánko, tam je nějaké světlo, srd na to. Tam je v okno. Tam je v okno, jo, srd na to v okno tam. Bára nejde moc vidět na mě. Tak počkej, já už to mám. Teď máme okno. O trochu, jo. Nech to tak. Nebo nebudem, no nejdem vidět ty chuj. Počkej. To tam to zasní. Tak. Vystříháš. Ne, to nechám tak. Tak mohli jste vidět, jak to děláme světlo. Počkej, já vytáhnu misku. To bychom nevyplivli. Ne, stačí. Nestačí. To stačí. Do tohohle vypluvnem. Pojď, ať teď Pluvnem. Ale je to dobré, no. Která je moje? Ta je moje. To jsou tam na spodku. Ne, to první musíš spolknout aspoň. Hnusné, jak sračka. Hej, to musíme vypít celé. Děláš si ze mě prdel. Počkej, mám nápad ještě jednu sklenku, vole, a v to budeme mít jenom tu Ondrášovku, vole. Tak jo. Jasně. Jasně. Teďka se pěkný. Jednu vem, máš dvě. Že každá. Jo. Ale můžeš se napít už u konce. Že si tebe padl chlup. Rádi to. Jo, zda. Teď máme ještě bonus, hej, to máš moc. Ser na to. Tak jako, tak to je podvodění. Na konci se to vyklasta všechno najednou. Tady máme normální Ondrášovku. A tady máme tu sračku. Kdyby něco ten challenge napadl jí. Je to pravda. To bych chtělo brčka. Jdem pro brčka. No ne z brčka, chci zelené. Není zelené. Sakra, nechci růžové. Tak chceš oranžové. Oranžové. Počkej, to jde líp. Dívej. Hele, ty piješ to blbý. Ale nevadí. Počkej, to ti dám se. Dám si brčko. Já jsem měla asi 4 loky na jedno. Čum. Tvoj. Hej, já tu mám toho míň ještě.
o trošku tohto. Myslím, že tohle ani nepotřebujeme. Kam vole, nebude mít sračku. Já to nedám. Je tež jde celé. Po to zelené. Tak po to zelené už máme dávno. Ale jako po tuto. Po tu čárku. Dáš si prdel, to nedám. Ona chce, ať to vypijem po tuhle čáru, vole. Já to nedám. Hej, čekaj, s tím máš jenom jednu skmenku na to. No, já se dávám. Nedám. Moje břicho zvládne hodně, ale toto je moc velká sračka. Pojď na to. Máš ulehčení, máš tam brčko. Čím, jak je to bílé. Oh, to je jak šuměnka. Máš šuměnku. Počkej, ti mohu vytáhnout. Ještě ho nápad. Fuj, to z mě kyplá. Ale ty podvádíš. Pojď. Zase ti to jako podvod? Jo. Já naplním celou hubu, vypiju to odsud pocud. Dobře, vyhrála jsi. Nedívej se, já to vypiju pocitě. No. Chceš to vidět? Ona to chce vypít. Pod tady tu zelenou čáru, co jí jakože věřil, protože ona je taky prase, že ona to dá. Fuj. To vážně, vole, ty se poblíješ. A moje huba. To bolí tak. To je hnusná sračka. Protože taky je plná sračka. I sračka je lepší. Já si vypiju čistou citronu. Hele, tohle je citronovka, ty piješ to blbé. Ne. Jo. Mě neočáníš. Ještě lok. Co dám? Teda, dám to? Hej jo, ty se také prasy, že jo. Ještě kousek jí chybí. Ještě malinký posraný kousek jí chybí, fuj. Tak mám skoro plné, vole. Má to. To je prase, ona to dala. Buď tam přeliju. Ne. Je blbě. Slotička je to sračka. Takže vítězem tohoto challenge, jak to pojmenujem. Ondrášovka se solí. Ondrášovka se solí challenge. Vyhrála Bára. A další challenge uděláme za pár hodin. Minut. Za pár minut. Až vymyslíme jaký. Jo. S kterou se nepozvracím. Toto by bylo pro toto video všechno. Mějte se fanfárově a čau!